pohodě a zdravím vás všechny zatím. Zdravím. Ahoj. Ahoj, zdravím vás. Ahoj, Markétko vás už tady je. Ahoj, Eliško. Ahoj, Elčo. Ahoj, Natálko. Ahoj, Sofinko. Ahoj. Mějte vidět, prosím, se písničky slyšíte normálně, nebo moc nahlas, nebo moc potichu. Já to ještě tak smluvím, nebo dám nic nahlas. Počkáme ještě minutku, dokud nebude celá. A pak začneme s balením objednávek a ukážu vám i novinky. Tak. Trošku méně klidně, ano, dobře. Tak, ještě bych vám chtěla připomenout, pokud to nevíte, tak pouze do dnešní půlnoci platí slovový kód Valentýna slovu 10%, my to možná vidíte tak jako, nám to přiblížím, jo, čekejte tak. Slovový kód Valentýn slova 10% do dnešní půlnoci pouze, dlouho jsme slovo neměli a dlouho zase žádná nebude. Takže pokud chcete do 3.2., pokud koukáte na záznam, teď můžete využít slovo Valentýn kód. Tak. Se vždycky snažím tam mít jako co nejvíc, ale tady mám stůl, jo, takže to docela špatně. Tak, kdyby mi vědět, jestli bych už měla začít s nějakou objednávku, nebo jestli si ukážeme nějaký novinky a nějaký třeba naše nový samolepky a tak dále. A rovnou za chvilku začneme. Ahoj, zdravím. Objednávky. Dobře, doporučuji vám zůstat do konce, protože na konci zabalíme největší objednávku, kterou jsem dneska tady nachystala na zabalení. A její hodnota je přes 2000, takže to je fakt velká objednávka. A zabalíme si ji úplně na konci. Tak, abyste mi zároveň i viděli. Takhle trošku níž. Tak, budeme bavit teda objednávky. A prvně tady můžete vybrat, jestli to bude objednávka se svíčkou, kterou si zabalíme, a nebo takovou klasickou objednávku, kde jsou naše klasické produkty. Takže tady dejte vědět, jestli to je takhle hezky přečtu. Klasická se svíčkou. Dobře, tak beru tady se svíčkou. A si takhle posunu, ale zase by se to neviděli ty údaje. No, takže, jako první, tady máme objednávku pro Alenu. A ta si zakoupila Mystery Minerály ne pro začátečníky 5 kusů, takže takhle dostanete, ano, svíčka, dobře, balíme tu svíčku, dostanete takhle v pytlíčku 5 minerálů a k tomu automaticky dostáváte takhle naší kartičku průvodce minerály takhle obou strana a vždycky tam dostanete určitý počet, který si vyzvolíte z té kartičky, takže pak ji poznáte a je to ideální pro začátečníky, protože prostě víte, co jste dostali. Tak já se vždycky odškrtnu, aby to bylo tak všechno. Dále tady máme ametyst náhrdelník sekaný. Ten vypadá teda takhle. Moc děkuju, Sofii. Děkujeme pánu za follow. Takže mi vypadá takhle klasický náhrdelník. Pak tady máme solová svíčka tajemství. Ale asi vyberu nějakou. Možná vám nechá. Chcete vybrat svíčku, kterou dáme této zákaznici do objednávky? Napište mi. Já zatím tady najdu nějakou svíčku další, abyste mohli vybrat, kterou dáme téhle zákaznici, jelikož to je Mystery svíčka tajemství a tam vlastně jsou vždycky úplně jiný minerály. Ano, dobře, tak já pro ní dojdu. Tak.
Tak, vybrala jsem vám dvě, které můžeme dát do této objednávky. Jedná se totiž o mystery svíčku tajemství. A na výběr máme ze dvou, jo. Takhle jsem vám vybrala dvě, které můžete vybrat. Jedna je, obě jsou to solové svíčky a mají každá takhle tři různý minerály. Abyste to viděli nějak. To je taková, na kameru to vypadá jako žlutá, ale to je taková oranžová. A jsou tam takhle tři větší minerály. A nebo takovouhle fialkovou. Takže kterou? Žlutá, žlutá, fialová, žlutá. Tak jo, takže asi to vypadá na žlutou, takže dáme tuhle tu žlutou. Ale taková fakt oranžová, ale na tom streamu je žlutá. Takže to je první. A pak tady máme sadu minerálu cíle vědomost, což je takováhle sada. A máte tam, myslím si, že tři minerály s danou tématikou, takže tady na cíle vědomost. To tam je taky. A pak tam máme jednu luxusní krabici, tu si dáme za chvilku, a dvě mystery kuličky, takže budeme losovat mystery kuličky. Jaký je to vosk, prosím? Jsou to sojové svíčky, takže sojový vosk, který je přírodnější, lepší než ten parafinový. Přírodnější. Tak, máme tady mystery kuličky, který u nás zakoupíte na e-shopu už fakt jako dlouho. A ukážeme si pak novinku, co jsou mystery vajíčka, které jsou na podobný způsob. Každopádně, tato zákaznice má dvě, takže já modrou, píše Ellie, dobře, tak já vyberu nějakou modrou. Nějakou modrou. Třeba takhle, tuhle světle modrou. A pak píšete fialovou, takže pak dáme druhou fialovou. Takže první tady máme tromlovaný minerál, dostane zákaznice jako mystery kuličku, to můžu vrátit zpátky. Fialovou. Nějakou fialovou. Se bychom měli docela doplnit. Třeba takovouhle fialovou. A tam se nachází konkrétní produkt a to je, čekajte, takováhle hvězdička z ametystu. Takže já najdu nějaký minerál, který tam dáme. A tematicky, hele, co bychom mohli udělat, je to, že když si všimnete, tak zákaznice tady má ametystový náhrdelník, ten si objednala. Pak v té svíčce je taky jeden ametyst. Padla nám ametystová hvězdička a měla bych dát jako zákaznici ten tromlovaný minerál, který byl v Mr. Kulice, taky ametyst. Co myslíte? Dejte mi vědět, jestli zatím připravím pitliček. A dejte vědět, ne. A nepíše, že ne, tak co si myslíte ostatní? Máme dát ametyst jako ten minerál nebo nějaký jiný? Něco jiného, něco. Dobře, dobře, tak já vyberu nějaký jiný, ukážu vám to. Vybrala jsem takto surový tygří oko, taký moc hezký, velký. Takže to si myslím, že by mohlo být fajn. Tak to dáme do kutíčku. A nalepíme to se na to samolepku mystery, která je tady takhle. Tady takto. Takže tady máme ty mystery kulečky dvoje a já se kouknu, jestli to je všechno, je to všechno a budeme to dát do té luxusní krabice teda, takže tak. Luxusní krabice se můžete objednat, kdykoliv objednávce, aby se to tam vešlo. A pokusíme se tam všechno nějak zabalit. Takhle vypadá vlastně luxusní krabice. Tak. Musíme to vlastně nějak složit. Já mám teda Hero Hero, moc děkuju. Na Hero Hero přidávám ohledně manifestaci a tak, takže děkuju. Tak, dáme tam bílou výplň, momentálně máme bílou, takže bílá výplň. A já zkusím, jestli tato svíčka
No, svíčku zabalíme asi zvlášť, protože se tam nevejde. Takže prosím, vždycky, když budete objednávat luxusní krabici, dbejte v potaz, aby se tam ty věci dokonce mohly být. Protože někdo nám třeba objednal luxusní krabici společně s kyblíčkem, což se tam jakoby nevejde. Takže to je i tento případ. Každopádně tam všechno naskládáme. A dejte mi vědět, jestli se vám líbí ten stream víc, jakoby, když to vidíte takhle, když tam jsem i já, nebo jestli se vám to líbilo víc předtím, když tam bylo na moje ruce. Takže takhle. Ta svíčka je top. Moc děkuji, máme ještě hodně na skladě, takže se můžete taky objednat, pokud byste někdo chtěl taky. Tak to super, děkuju. I s tebou, děkuju, Markétko. Takhle, o, dobře, děkuju. Takže tak to dáme do pytlíčku. A takhle to máme. Musím tam ještě nějak vymyslet tu svíčku, jak zabalíme. Tak, jako dáreček, možná ještě víc vyplně. Tak, jako dáreček dám, zrovna tady padla tato kartička o minerálu s anglickým nápisem, je to jako dáreček, takže je to v angličtině. A pak samozřejmě děkovnou kartičku. Má v plánu u tebe objednat. Moc děkujeme, tak určitě využij slevu Valentín platí do dnešní půlnoci, slevu 10%, slevy často nedáváme, takže skvěle tak to využít. Pak, co jsem ještě chtěla, jo, dám takhle náš takhle obrázek krystalů. Měla to být samolepka, ale špatně se to udisklo, takže to dáváme jako dáreček k objednávkám, takhle pro radost. A jo, nalepnu tam ještě samolepku zabalenou na livestream a pak bude sem. Tohle si zavřeme a půjdeme vřešit, jak zabalíme tu svíčku. K tomu. Ještě skoupíme si tady všechno, je to všechno, takže ještě vymyslíme tu svíčku. Tak, teď si vezmeme naši samolepku, takovouhle. A slyšíte ty písničky? Že já tady u sebe moc neslyším, ale doufám, že je vyslyšíte. Takže tak to vypadá zabalená objednávka a já jdu vyřešit tu svíčku, aby přišla v pohodě, tak jak to uděláme? Vezmu asi nějakou větší krabici, kam se to pokusím dát. Pokud to nevíte, tak my máme takhle plno jakoby krabic, který se snažíme recyklovat, to je to třeba od bod Baťa. A tak do toho to asi zabalím. A tady to recyklovatelné balení používáme právě u těch objednávek, které se třeba špatně balí velikostně. Že prostě jsou tam třeba nevyjde nebo tak. A pak vždycky tam dostanete samolepku zabalenou ekologicky, která teda nevím, kde to je, ale někde tady bude, počkejte. Tady, tak. Takový samolepky zabalená ekologická krabice. Abyste to vlastně věděli, tak koupím nějaký samolepky. A to se tam hnedka nalepím z druhé strany. A takhle vlastně se snažíme využívat krabice, které jsou ještě jakoby v pohodě a poslouží úplně krásně. Takže pokud nám přijde takhle zabalená objednávka, tak jsme zrecyklovali nějakou krabici, kterou by už třeba někdo jiný vyhodil. A my jsme ji ještě použili takhle. Super, takhle na to. A teď. Potřeba hodně bublinkové folie. Tak. A opět tady ta bublinka, do které zabalím tu svíčku, je opět znovu použitá, v tom nám přišel nějaký, myslím si, že obelisky nebo tak něco. Ještě dám takhle. Jo, tak to je. Takže používáme hodně toho materiálu, který nám přijde, aby se to prostě nemusela balit, protože to je fakt jako škoda. Protože plno těch dodavatelů to balí fakt jako hodně, hodně dobře. A pak to prostě nechceme vyhazovat, tak to radši znovu vložíme. Takže pojďme mi napište, co si o tom myslíte. Já si myslím, že to je fajn, že se to prostě nevyhodí. Ahoj Valče, ahoj, děkuji vám Martinko za follow. Já tady s tím budu trošičku zápasit. Jakož nechce, aby se to všechno rozbilo, tak to pořádně zabalím.
Chválím, super nápad, no děkujem. Já jsem toho taky radost, no, že by si takhle to můžeme, ještě jedna, to můžeme využít. Je to super, taky to dělám, no a to je Weight Market, to pak toho je strašně hodně těch obalů. A většině se to vyhodilo. Super, že takhle znovu používáte materiál, děkuju. Takhle si dáme takhle, jsem trošičku neestetický, ale svůj účel to splní, jo, takže učili, aby to přišlo v pořádku a to si myslím, že tohle krásně splní. Na to dáme zase další výplň a možná si na tu svíčku nějaký ještě další bublenky, aby to fakt bylo zabezpečené. Takže já tam dám ještě takhle na tu bublinku, ale ještě nejdřív tam dáme doklad. Takže doklad, bublinka, teď to zavřeme takhle. A koukej, tak to krásně, fakt je taková hezká krabice, nic prostě není, jenom to bylo, že už by někdo třeba vyhodil. Tak. Já jsem případně měla něco na rozkvět, dostala jsem to z vašeho e-shopu, tak moc děkujeme. Pokud chcete, tak to klidně sdílejte na sítích, označte nás a my se pokusíme vám to přesdílet na zpátek. Proč máš krabici, Baťa? Už jsem to tady říkáme, snažíme se používat krabice, které by se třeba normálně vyhodily, tak místo toho, aby se vyhodily, tak my je znovu použijeme, aby se nemuseli vyhazovat. A zároveň se tak vlastně ušetří jedna krabice, která by se normálně a klasicky vyhodila. Nalepím tam ještě takhle samolepku křehké a pro ty, kdo nevěděli s tou Baťou, tak také dostanete na tom i samolepku valeno ekologicky do použitých krabic, abyste věděli, že to je znovu použitelná krabice, kterou jsme mi znovu použili. Tak, já už jenom takhle mimo záběr nalepím štítek. Jaký máš nejvíc oblíbený minerál? Já mám strašně ráda fluorid a labradorit, ale nějak mi asi jako žádnej vyloženě nevadí. Takže já tady nalepím štítek, vám už ho neukážu, protože jsou i soukromý informace o zákazníkovi, ale takhle máme zabaleno. A dám to takhle sem zatím. Tak a teď bych vám asi ukázala ty novinky, které jsme teďkonc naskladnili. Takže dejte vidět, jestli chcete vidět. Jak se dostala k založení vlastně e-shopu? Já už jsem strašně dlouho neky, už několik let měla strašně na minerály a vždycky jsem chtěla něco takového dělat a pak vlastně vzniklo z toho krystalium, takže tak, jo, super. Jo, tak jo, takže jdeme na novinky, které tady pro vás mám. A to asi úplně nejnovější. Co? Takovéto vajíčka a jsou to vlastně mystery vajíčka, nikde jinde jsem snad ani ještě neviděla, takže je zatím koupit jenom u nás a doufám, že jenom u nás teda a nachází se tam 4 produkty a všem jsou vlastně mystery, takže dostanete i mystery náhodný vajíčko a to vajíčko vám takhle přijde, dostanete k tomuto vajíčko, takže to nejsou jako mystery kuličky, kde tu kuličku si necháváme zase zpátky my, ale tady fakt fyzicky dostanete to celý vajíčko. A tady, když otevřu náhodně jedno vajíčko, tak tady se vždycky nachází nějaký mystery náramek. Tak se tam nachází nějaký mystery minerál, to je to náramek, tady je konkrétně jahodový křemen, tady to je tygří oko například. A pak tam máme ještě mystery houbičku malou. A i mystery srdíčko, takže si musím být tak jako napěchovaný hezkýma produktama. A ještě vám zůstane i to vajíčko z toho, takže takhle to je naše novinka. A doporučuji si pospíšit, jelikož už se docela hodně koupili a jednu objednávku s těma vajíčkama si tady zapadíme, takže stojí, myslím si, že 249 korun to vajíčko. Jo, 240 korun, myslím. Takže takhle vajíčka různý barvy a prosím vás, nejde si vybrat
barva toho vajíčka, jakož fakt to je jakoby mystery, takže to bych chtěla vydávat na Velikonoce. No my jsme to už jako začali vydávat teď, aby to bylo jakoby celoročně, no. A zatím se to uchytilo, takže uvidíme, jestli to bude celoročně nebo taková limitka na začátku roku. Ale nejde si vybrat barva, takže mystery i barvička bude. No, což vám ještě ukázala za další novinku, přemýšlím. No určitě bych vám chtěla ukázat naše samolepky. Krásná cena, děkujeme Aničko. Eli, děkujeme za follow. Naše nové samolepky, já se tam furt nevím, takhle. Který jsme teďko přidali nově na e-shop. A zatím provozorně máme takové v tom cosi. Protože čekáme, až nepřijde na takový organizér na to, ale každopádně vám můžu ukázat. Máme tam třeba takhle, vždycky tam je něco napsaný s krystálem, takže vždycky tam je napsaný krystály. Tady to je třeba aquamarine samolepka. A je tam vždycky napsaný to krystálium. Pak třeba máme takhle nějakou motivační samolepku. Opět krystálium. Ty jsou nádherný muzikem, Niky. Nebo pak tady máme jednorožce samolepku. Takhle mini krystalky, samolepku. Já vám jich ukážu víc teda. Pak tady třeba mental health. Počkej takhle. Tak. Pak třeba 2024, kdybyste se někdo chtěl napět třeba do diáře nebo tak. To 2024. Nebo pak třeba class your energy. Totiž mám zrcadlo ten telefon, takže já to moc jakoby nevidím, takže takhle. Tady další samolepka, pak you are a star, to je taky další samolepka. Ty samolepky si děláme sami a myslím si, že stojí 20 korun. Myslím si, že 20. Takhle. A jsou fakt jakoby lesklý úplně, fakt jako si myslím, že i kvalitní. Takže takhle, pak je třeba positive energy. Tak. A pak jdeme další. Já vám ukážu asi rovnou všechny druhy, které máme. Pak tady máme takhle houbičku. Nadherná cena, děkujeme. A pak třeba I am enough. Samolepku. Pak hodně máte rádi dýničky, takže dýnička. Pak tady máme self-love shake, která má oblíbená takový jakoby, takový self-love shake prostě. Aké máš plán na tento rok s krystálium? S krystálium máme opět velký plán, máme plno nových produktů, opět bude letos adventní kalendář novej, který si myslím, že bude zase peckovej úplně. A je toho dost, budou zase určitě nějaké stánečky, plno nových produktů, plno nových samolepek. Takže bude toho dost, no. To je taková třeba kočička. A pak už se dostáváme k těm krystalovým samolepkám, jsou prostě krystaly. Takže tady to je třeba citrín. Pak tady máme třeba karneol. Tak to mi skláně, vidíte, se vám to připomíná. Tady máme ještě růžený, ten jsme udělali hodněkrát. Co je prosím to Hero Hero? Hero Hero mám já Kristýna, není to teda moc spojený s krystáliem, ale na to Hero Hero dávám vlastně i zákulisí třeba někdy z toho krystália, ale primárně teda o manifestaci, tvořím tam už rok a tvořím tam o manifestaci primárně, takže pokud si chcete třeba něco vymanifestovat, tak tam jsou různý mé subliminals, tady třeba mezi slova samotka. Nebo jsou tam jako návody, jak manifestovat informace o krystalech. Různý prostě informace takhle ze spirituálního světa, jak čistit minerály, jak je nabíjet a plno dalšího. Odkaz mám na svých sociálních sítích. Když se mě najdete, tak to tam najdete. A pak tam ještě tvořím jak na UGC, což se taky tomu věnuju, což je vlastně obsah pro další firmy. A jak vlastně se tomu můžu věnovat i další lidé bez toho, aniž by byli influenceři a měli nějaký sledující. Takže tomu se taky věnuju a taky tam přidávám příspěvky o tom. Takže to je Hero Hero. A máte to na Hero Hero, když si dáte Hero Hero a dáte tam Kristýna Frat, tak mě tam najdete. Jako všude jinde. Tak, jdeme na další objednávku. A tady to vzala vlastně protože jsem chtěla užívat tu luxusní krabici. A
Další objednávka tam bude i samolepka. Kristinky Hero Hero doporučuju. Moc děkuju. Udělám screenshot. Děkuju. Nemáš se Martinka? Náhodou, slečno. Ten amety se nádherný, ale všechny jsou krásný. Moc děkujeme. Ty samolepky se mi hodně líbí, no. Tak, děkujeme Tinko za follow i Nikolce za lajky. A já jdu na další objednávku. A tam se nachází, jak jsem ještě zmínila ty samolepky, tak máme i mistry samolepky s vadou. A to jsou vlastně, když se nám nějaká samolepka nepovedne, tak ji vlastně nechceme vyhazovat a dáme ji do té kategorie mistry samolepka s vadou. Je to většinou jenom nějaká jakoby tisková vada nebo tak, takže ty jsou pak mistry samolepka jak vada a můžete si koupit za sníženou cenu a ta je i v téhletý objednávce, takže jdeme na to. Tak, já se zase budu škrtat, abych nic nezapomněla. Ano, uhádla si, jo. Tak. V této objednávce máme dlouholepku Planeta. To vypadá teda takhle. Vlastně pokud neznáte jenom naše dlouholepky, tak je to vlastně toto. Takhle to vypadá, vidíte, jak to se to leskne. A vy to vlastně nalepíte na okno. Není to jako samolepka, je to fakt jako speciální samolepka na okno, ale nelepí. Takže tam nebudete mít stopy lepidlo, jakož tam žádný lepidlo není. Ale nalepí se to na okno a pak vám to dělá krásnou duhu. Máme o tom video na profilu, fakt je to jako krásný, takže ta zákaznice má tady takhle planetku, duholepku. Pak tam je magnezit náhrdelník sekaný. Vidíte, že ty náhrdelníky fakt jedou, šperky jsou hodně oblíbený. Pak tam máme opalit prstínek sekaný. Takhle. Je tam i krabička. Dárková, taková naše krystálem, takže asi to zákaznice chtěla na ten prsten, takže ho dám rovnou dovnitř. Takže tam dám, tak pak vlastně to vypadá takhle, takže můžete někomu udělat třeba radost takhle s naší dárkovou krabičkou rovnou a rovnou to mít speciálně hotiv jako dárek. Máme ty krabičky i větší, třeba na náramky a náhrdelníky a tady jsou primárně na prstínek a třeba kdybyste chtěli někomu dát nějaký kamínek, tak si myslím, že by to bylo fajn koupit tu krabičku, dát do toho nějaký minerál a máte taky takhle hezky zabalený dáreček. Takže za krásnou cenu hlavně. Krásný, děkujem. No, to je ta krabička. Jsme tady počkutný zase. Tak to máme, mistry samolepky s vadou. To vám ukážu, že třeba vypadá takhle, konkrétně kterou jsem vybrala. A vidíte, že tam je jenom taková lehká tisková vada, že je trošičku takový rozpitý, ale zase je mega velká, takže konkrétně tahle. Takže prostě takhle o malý vady. To je všechno děláme ručně. Tady tu samolepku, duholepku jsme dělali taky my, že prostě se udělá taková duholepka a děláme si nově takhle i tady ty samolepky, kde je přímo napsaný Krystalium. Dnesko Kristina Fra. A když se podíváš na Instagram Krystalium, tak Krystalium mě sleduje. Tak. Krtám a máme tady dál manifestační bod Krystalium. A ten vypadá takhle. Je to klasický blok, stojí fakt jako hezký peníze, takže pokud třeba chcete nějaký blok do školy nebo na nějaké poznámky, afirmace, manifestační blok, tak určitě tohle je fajn. Pak tady dále máme základy manifestace kartička. Jak velké máte prostory? Dělali jsme o tom takové menší videjko na YouTube náš Krystalium a tam jsme trošičku přiblížili, jak to tady vypadá. Takže tam se na YouTube můžete podívat. Základy manifestace kartička. Kolik stojí ten blok? To si nepamatuju, bohužel, ale můžu se podívat, ale Saša tady používá slovy kód, takže tady není vidět ta cena. Bude záznam, pokusím se Denisko ho nějak udělat a tebe mu ten záznam. A nezaručuji, a doufám, že jo. Pak tam je nálepka růžení, takže hnedka zákaznice koupila i klasickou samolepku. Takhle růženinovou. Tak. Pak tam je pytlík Krystalium, takhle malinký, máme pak ještě velký, takže třeba pokud chcete nosit nějaký vaše minerály po tašce, tak tady ten pytlíček je úplně ideální, prostě dáte minerály do toho, zavřete a můžete nosit kamkoliv chcete. A pak tam je ještě kartička štír, takže naše, a teď z druhé strany máte informace o tom znamení. Ty samolepky Krystalium s popisem jsou dobrý nápad. Děkujeme. To mám taky z toho radost, no to mám fakt z toho radost, takže takhle to je celá objednávka.
já jdu pro krabici. Dejte mi chvíličku, tady musím odstranit další krabice, abych se dostala k jiným. Počkejte ještě chvíličku. Tak. Jsem zpět a mám tady krabici. Já se tam co tady jste psali. Jo, super nápad, super. Takže... potiskneme si tu krabici naším razítkem. Dobrá hudba, děkuji. Takže takto. Teď tam dáme už znovu hedvábný papír, takže můžeme dát hedvábný papír. Takže takto hedvábný papír, aby se to vidělo takto. Začnu asi tím krystalníkem blokem, aby byl to... kolik ti je let? Je mi 21 let. Tak. Pak dám kartičky. Samolepky a dohlepky dám do jednoho pytlíčku. Tak. Tak to sami udělám i s tím náhrdelníkem, až tam bude ten pytlíček. A přidám tam ještě tu krabičku s tím prstínkem, zkusím si to všechno. A tohle může jít na stranu, přidám zase dokládek. A výplň. To teda takhle. Takhle to složíme. Tady nalepíme zabalenou livestream, takovou samolepku. A pokud klukáte, využijte 110% s kódem Valentín. Platí pouze do dnešní půlnoci. Zase dáreček. Děkovná kartička. A další dáreček. Nuka tam má, můžeme zavřít a zalepit. Pokud máte nějaké otázky, tak se klidně ptejte, já to takhle postupně vždycky snažím číst. Tak. O, děkujeme, že svíčka stalo. A jako to prý děti za den objednávek, to je fakt jako hodně individuální. Nejvíce jsem řekl kolem Vánoc, ale nedá se určit nějaký přesný číslo, který by chodilo prostě denně, že to fakt jakoby různý. Vy ještě studujete? Ano, studuju marketing na vysoké škole, čekujeme teď za chvilku státnice, takže do toho ještě studuju, no. Tak, já jsem zatím nalepila štítek, někdy jste to neviděli, takhle štítek a takhle máme hotovo. Zabaleno. To dám na stranu a jdeme na další objednávku. A chcete teď objednávku, kde jsou jenom minerály, nebo kde... držím balce u stanic. Moc děkuju, Markétko. jak dlouho máš tenhle obchod? Krystalium e-shop už funguje 2 roky. Co bych být po škole, ráda bych podnikala furt, takže... jenom i studiu marketing, takže to mě i baví studovat i pracovat. Jo, má otázka byla, jestli chcete zavolat teďkonc mystery bucket, kyblíček, a nebo objednávku, kde jsou jenom minerály, takže napište mi a podle vás zase vyberu, co zabereme teďkonc. Mystery píše, Michelle,
kyblík, takže taky kyblík, jo, kyblík, dobře. Takže jdeme na kyblíček, já si tady vezmu krabici, která v tom sedí. Tak, už to je rovno přichystaný, jo. Tak to dám na stranu a kyblíček, jo. Takže takhle vypadá ten kyblíček. Je to vlastně takový velký kyblík, tady máte i přímo samolepku Mystery Bucket. Tohle je klasický kyblík a to znamená, že v tom jsou 10 minerálů a Mystery minerály a mix menších minerálů. Takže to je v objednávce kyblík. Pak tam je arabská aura, to jsou úplně strašně hezky leska, to je syntetický produkt. A pak tam ještě tyto konfety Winter velikost L, kde si spolu i nabereme. Tady dávám tu arabskou noc do pytlíčku, toho dávám na staru a přichází na řadu konfety Winter. Já jsou fakt ještě těžký. Vypadají vlastně, tady to jsou nakračky, vypadají takhle, stále mám ještě zimu, takže Winter konfety a tato zákaznice má L-kovou velikost. Jo. Takže takhle z druhé strany mám vždycky L, aby jsme to poznali, že to je L-ko. A nabereme to. Tak, koukejte. Takhle plno hezkých věcí, plno velkých minerálů. A vlastně tam samozřejmě dám, která vypadla, takže fakt jako hezký produkty. A ta Winter je limitovaná, takže doporučuji zakoupit, pokud o ní přemýšlíte. Kyblíček, podívám se na kanál, na stranu ty konfety, takže ještě takhle jednou nechávám. Kromě jsme to měli úplně plný, takže fakt to se docela potom zaprášilo. A takhle se zatím ty Winter, teda na stranu. Je. A na tom máte samolepku, kouknu se, kolik stojí ten kyblíček, to teda na stranu. A tady mám i takové speciální samolepky na krystal konfety, mám fakt samolepky snad na všechno. To je něco speciální na Valentín. Teď máme valentýnskou akci. Kód Valentín do dnešní půlnoci slovo 10%, takže tak to. A ještě tak máme na e-shopu plno valentýnských věcí z loňska. Takže tam se taky můžete tam plno sad, třeba Relax and Beauty a plno další, takže tam toho je opravdu dost, z čeho se vybírat. Teď máme ty konfety. A ten kyblíček, kdo se ptal na cenu, je to 579 za kyblíček. Tak, já se vezmu zatím krabici. A tady výplň, opět znovu použitelná výplň. Děkujeme Domy za follow. A krabici, kterou si porazím. Tak. Takže takto. Vždycky se snažím, aby to nebylo prálí. Takže na spod takhle hodím výplň, aby tam vždycky něco bylo takhle. Tak. A do tady toho zabalíme ten kyblíček, takže to bude takto. I s těma věcma. Dále takto. A takto a takhle celý to bude do té krabice a na ty boky dám ještě výplň. A zase tam nalepíme, že to je křeč. Tak. Opět tady moc nehráme na adstatečnost, protože tady u toho kyblíku je fakt hlavní, aby se to nerozbilo. Takže to je hlavní cíl. Opět dáreček. Další dáreček. Šup. A výkonná kartička. Tak. A doklad ještě. Maria, vidíte, že to kontroluje všechno. Kartičku dám tam takhle, doklad ještě. A počkejte, to dám nějak neštímu tady. Doklad tohle dáme na stranu takhle bokem. Zdala jsem to na bok, aby to nebylo tolik toho nahoře. Máte jenom online e-shop? Ano, máme jenom online e-shop, ale jezdíme často na různé akce.
se stánečkem, takže doporučuju se dát, ať vám to neuteče a tam se dozvíte, kde si můžete zakoupit produkty na stánečku. Tak. Máte Crystal Confetti Classic, teď už máme jenom Winter, takže Classic teď konc nejsou a asi zatím ani nepůjdou a budou teď ty Winter a pak náže budou jarní zase. A tady děkujeme. Tak, všechno máme zabalené, já se tady zase šmátnu pro tu samolepku křehké. Zase mám štítek pro dopravce. Takže takhle máme zase hotovo, takhle velkou objednávku. Teda já vám nastavím a jdeme na objednávku, kde jsou jenom minerály. A to bude potřeba asi tato krávice. Toto krabice a zase hedvábnej papír. Jinak budeme moc rádi, když budete tady takhle lajkovat, klikat na obrazovku, aby jsme třeba dali 10 000 lajků. Samozřejmě i za follow, za sledování, za komentář, za jakoukoliv otázku. Ahoj Tondo, ahoj Klárko. Tak, my si připravujeme krabici. A půjdeme na další objednávku. Tak. V této objednávce se nachází. Co to neviděli? Tak. Nachází se tam karnel surový. Ten vypadá takto. To budu dávat do pytlíčku. Karnel surový. Marka, to děkujeme. Tam je kalcit orchideový surový. Ten vypadá zase takto. Dvakrát surový magnezit. Takže ty jsou takhle. A pak tam máme měsíční kámen bílý jednou. Takto. Pak je tam bíčí oko surové. Takže tak. Pak tam máme turmalín surový. Ten je takový malinkatý, hezký, roztomilý. A pak tam máme jenom surový, ještě surový. Takhle. Tak to zavalím. Pak tam je jaspin, zelený, pestrý, surový jumbo number 2. Takže takhle velký, úplně gigantický. Gigantický jumbo jaspin. A pak tam je fluorid mini obelisk. Takhle. Takže já teď vezmu takovouhle bublinku. A tady má takový klasický jakoby zipík, že se to má odlepit a zlepit, ale my to neděláme, aby se to mohli používat znovu. Dokolika to platí ta sleva Valentine? Do dnešní půlnoci jenom. Platilo to už od čtvrtka, platí to teď 3 dny, dneska je poslední den. Takže doporučuju nakoupit, protože my moc slevy nedáváme, takže to je jedinečná možnost toho využít. Takže tady dám ten obelisk, tady to nadále a sem se krásně vyjde. Proč znovu? Proč myslíš znovu? Já budu se nevím, co myslíš znovu. Tak, to musím škrtnout. Jo, znovu. Můžete to použít znovu, já nevím, na cokoliv. Ty si myslíš ty pytličky, že my to nezalepujeme, aby se třeba pokud posílá to někdo, nevím, třeba na Vinteru prodáváte oblečení nebo nějaký doplňky, co už nevynosíte, tak to můžete jakkoliv použít, to si myslím, že nestratí. Tak to. Dokládek. Tak. Dejte mi vědět, co se tady na streamu. Jestli byste chtěli streamy častěji, abych pro vás točila takhle živě častěji než jednou za pár dnů. Avokádo, děkujeme za follow, děkujeme na kartička.
takhle dáreček. Krystálek papírek. To ti tak typá úplně hezky prostě. Jo. Jsem opět, jsem tu, ahoj! A jsem zase takhle naší samolepka, fakt to vypadá tak prostě úplně hezky, hezky zapadná objednávka. Doufám, že pak z ní vždycky máte radost, vy co si u nás nakupujete. Tak, štítek. A jdeme zase na další objednávku. A další objednávka je pro... já si vezmu do Markétky objednávku, ať nečeká, já nevím, co čekáš kvůli svojí objednávce. Tak Markétka tady čeká ze... nebo kouká ze Zamorels. A nevím, jestli čekáš jenom na objednávku, nebo chceš koukat až do konce, ale ukážu Markétky objednávku teď. Markétka si zakoupila... knížku Léčba Čeker. Budu to celou dobu kiky, ale dobře, tak já abys nečekala třeba. Každopádně Marketka má tady za Zemorels Léčbu Čeker knížky, fakt jako hezkou knížku. Škrtám. Pak tady je kartička Florid. Kartička Florid, pak tady je kartička Magnezit. Kartička Magnezit, pak tady je kartička Labradorit. A pak kartička andělský čísla, základy manifestace a čištění minerálu, z druhé strany vždycky máte ty dané informace. A to je Markétky objednávka a samozřejmě by Markétka neodešla bez dárečku, takže já asi tady dám dáreček. Takhle achatový pláteček pro Markétku, doufám, že ještě nemáš Markétku. Ale tohle to jako dáreček. Že Markétka u nás nakupuje docela často a i podporuje tady náš e-shop na sociálních sítích, takže moc děkujeme. A samolepka dáreček pro radost. Tak. Tady to chci zalepit. Opla. A opět zažmu klasickou krabici. A hezvázný papír. Tak, knížka na stranu. Ještě doručujeme i na Slovensko, pokud to jste jen ze Slovenska, tak doručujeme i na Slovensko. A máme jak na dobírku platbu po Česku, tak i převodem, tak i platební bránu, takže nás si určitě vyberete. Že se tak hezky balí, to je všechno takový placatý. A pak přesně to se to vejde do té naší krabice. Dobrý den, krásný den, zdravím. Děkujeme, že jste přišla na stream. Tady Markétka dostane kartičku s opálem. Dáreček jedna a kočičku, protože má ráda kočičky. A pak samozřejmě děkovnou kartičku. Tak dokladek už tam je. A tohle byla Markétky objednávka, takže děkuje. Tak. Dobrý den, zdravím a my. Se snažíme lepit i ty kraje, aby se tomu třeba nějak neroztrhalo po cestě. Péči, děkujeme za follow. A
Aničko, taky děkujeme. Já se mám skvěle, balím pro vás teďkonc objednáte tady na stream, protože se mám skvěle. Teď balím pro objednáte pro Marketku ze Zemorels. Tak. Takhle máme zabalnou. Tak já klidně dám teď prostor pro nějaké vaše dotazy, pokud máte nějaké otázky, tak se teďkonc klidněte, můžete ptát. A klidně sdílejte tady ten livestream tady takhle někomu dalšímu, ať se připojí a podívá se, jak tady balím objednávky. Bylo to všechno, to škoda. Máš nějaké zvíře? Ano, pejska. Jaká tvoje oblíbená knížka? Já vám ji můžu ukázat, ty si myslíš jako k spirituální knížky? Tak já vám ji ukážu. Tak. Má nejoblíbenější knížka tady od nás je tahleta Krystaly. A vypadá tak jako krásně, jsou tam mega hezký obrázky. Tady třeba takhle, jo. Tady třeba máte celý stránku jenom o slunečním kamenu, plno informací. A takhle máte hned několik těch minerálů a myslím si, že je hodně jakoby přehledná. A pak tady máte samozřejmě i různé informace, jak je používat, na co je používat, čistit, blablabla a tak dále. Takže tady to je moje oblíbená, koupíte ji taky u nás na e-shopu. Jak je tvůj oblíbený krystal? Emi asi... jo, Florida Labrador. Ukážu prstínky, samozřejmě. Tak. Takže, máme tady takhle... Máte aj náušnice? Máme i náušnice. Prstínky máme třeba tady takhle... Čekajte, to víte. Já vám ukážu asi jenom takhle v ruce. To je třeba takhle jahodový křemen s nastavitelnou velikostí, takže by měl padnout asi v podstatě skoro všem. Pak třeba květinový achát. Pak máme hodně i malachitu. Taky nastavitelná velikost. Tygří oko tam je. A pak ještě takhle další, taky nastavitelná velikost. Ukáž, jak je víc nahoru. O, pardon, takhle. Tak. A takhle se můžete podívat zatím na všechno, co máme skladem. Tak, už jich moc nejde. A pak máme ještě vám ukážu. Máme třeba pak takhle z ametystu. Z ametystu takhle přímo taky kuličky, nebo jako prostě takhle. Jaký si myslíte, že máme minerál pana? Já se takhle nepamatuju naspomínat, ale právě na internetu, když dáte náš e-shop krystalom.cz, tak to je přímo kategorie podle znamení, takže tam můžete dát, pokud jste pana, pokud jste lev. A pak máme třeba ještě růženinový, tady ty prstínky, achátový prstínky, mistry prstínky, ale pak máme takhle i ze sekaných minerálů. Možná v Kroně někdy budeme mít stáneček, takže doporučuji sledovat a možná takhle v okolí někde stánček bude. To je třeba citrín a ametyst. No a pak vám můžu ukázat asi i nové náramky, to odnesu teda, takže chviličku. Tak. A máme i nové náramky. Já jsem tady taky stranou tablet. A třeba zase skladem růženiny s andělskýma číslema. Děkujeme za 10 000, juchu. Řečkejte, ono takhle ukáže nějak, abyste to hezky viděli. Takhle andělský čísla a růženiny, to se taky děláme sami, takže taky je nikdy jiné, než u nás naženete. Jsou znovu skladem. Ty náramky pak nově, třeba máme takhle minerály do auta, se dají takhle vlastně prostě do auta. To je třeba křišťál. Pak tam máme naše klasické, už znáte, takhle krystálium. Čekat takhle. Krystálium. Krystálium a nebo zase jsme naskladnili s Evil Eye náramky. Tady není žádný Evil Eye, tak počkejte tady.
Jo, jsou to vlastně obyčejně ještě. Tak třeba z Evil Eye. Jsou taky opět naskladněný. A tady vlastně máme ještě další do toho auta. Jsou taky hezký. A nebo tady vám ještě můžu ukázat, to taky novinka. Takové mystery jablíčka, taky krásný. Prostě jablíčko takhle. Takhle. Protože to takhle, tak nám nekočko máme docela dost, no. A už se dá tě na balení objednávěk a tady nejsme. My jsme celý den Zlínský kraj nebo někde poblíž. Já teďkonc nevím přesně, tak my máme jaký akce, ale doporučuji právě sledovat na Instagramu primárně, protože tam to vždycky oznamujeme několik dní dopředu. Tak, mám další objednávku a tady tu objednávku budu potřebovat naší obálku. Jak vás napadl název Crystallium? Název, můžeš tady, Datka nám tady napíše, jak nás napadl název Crystallium. Tak a jdu na další objednávku, která obsahuje jeden produkt a to je tři mystery náramky, takže jsem zvolila takhle tři mystery náramky. Jsou to magnezit, karneol a jahodový křemen, takhle hezky tři. A ty se dají takhle do pytlíčku. Takhle. A pak ten pytlíček dáme jenom do obálky, protože to je jeden produkt, který se krásně vejde do obálky. S dárečkama. Opět samozřejmě doklad. A takhle máme zabalení. To bylo docela rychlý, co? Rychlo zabalení objednávky. Tak. A zase dokladek tady. Nalepím. Děkujeme Naději za follow. Tak. Takže takhle máme zabalenou další objednávku. A jdeme na další, a tady jsme celý den. Další objednávka máme tři produkty. A tam se nachází jenom naše mystery vajíčko. Takže jenom mystery vajíčko, což je naše novinka, kdo se tady nebyl, tak tam se nachází vlastně jeden mystery náramek. Jeden mystery náramek, jedno mystery srdíčko, pak tam je mystery houbička a mystery mineral, takže. A tady to jsem hezky zrovna sladila do té barvy toho vajíčka, takže to je v objednávce mystery vajíčko, to jsme naskladnili včera, myslím. Takže takhle to je v objednávce. V objednávce je magnezit, obelisk s aurou, víte, jak se krásně leskne. Máme naskladně, myslím si, že poslední, takže kdo chcete ulovit, tak běžte a můžete oplatit slovový kod Valentín na slevu 10%. A pak tam máme ještě obelisk, měsíční kámen, konkrétní kus. To je to písmenko I tentokrát. Takže mám tady obelisky úplně. Mám strašně práší úplně. Tak, tohle je v objednávce, tyto tři produkty. A já to vezmu z asi naší klasickou krabici. Teď se dovávám papírem zase. Dáme to na stranu. Tak, zase hledávám papír. Všechny tři věci dáme do těchhle bublinkových pytlíčků, aby to přišlo v pohodě, takže jak vajíčko. Tak i ty obelisky. Když napište, jaký je váš oblíbený minerál, se ptáte mě, já jsem se vás ještě ani jsem se vás nezeptala. Tak.
vážu si dokládek. Ahoj Natálko, děkujeme za srdíčka. A už se blížíme skoro k 20 tisícům srdíček. Tady zase zabalena na livestream. Děkovná kartička. Dáreček. A pokud chcete, jak jsem tady zmiňovala, že máme vlastní nový samolepky, tak pod video se samolepkama můžete psát, jaký motiv by měl být další. Takže třeba když napíšete tygří oko, nebo třeba koník, spirituální, nebo jednorožec, nebo co takového, tak pak budeme vybírat z vašich komentářů další nápady na samolepky. Takže váš nápad může být zrealizován jako samolepka. Tak, zase štítek. Tak máme zase zabaleno a jaké je vaše nejblížší zvíře? Asi pes. Tak, připomínám ještě slevu 10% s kódem Valentín do dnešní půlnoce. Tak, na náš e-shop. A když jsme se má dávat srdíčka, pak ten stream uvidí více lidí, by to tak mělo být teda. Asi je. Dobrý. Já zase mám další objednávku a tenhle luxusní krabice. Si dáme luxusní krabici. A dáme tam výplň. A v této objednávce se nachází krystalium, tuška a propiska. Máme takhle tušky a propisky vlastně s naším logem. Takže jaké jste tam tušky a propisky, luxusní krabice. A pak tam je kartička Kozoroh. A jelikož tato zákaznice má tři věci vlastně z takového našeho merče, tak dávám jako dáreček i náš gumový náramek, tak se těším. Takže zase výplň. Kartička, já se můžu odškrtnout. A dáreček a další dáreček s kutičkou. Tak. To se zalepíme. To máme zabaleno, dáme to ještě do takovéhleho vlastně jakoby tyhle. Tady zaleče by takové věci nepřišla třeba zmoká nebo tak. A tam dám rovno i dokládek. Na konci doporučuji počkat, zabavíme si objednávku, která stála přes 2000, takže to byla hodně velká objednávka. Ahoj, ahoj! Tak, takže tohle byla další objednávka, asi se vrhnu rovnou na další, už teď zbývá jenom dvě a poslední je ta velká, takže na tu si určitě počkejte. Kluka ještě bude objednat, mu ten připraven už mám dvě, takže už to mám přes hodinku, tak aspoň takhle to
aspoň takhle to vyšlo hezky na čas. Tak to si posunu. A v této objednávce se nachází nachází tam jeden mystery box číslo 2, takhle hezky se samátku, takže mystery box číslo 2 obsahuje vlastně jedny vonný tyčinky, jedny stojánek na vonný tyčinky a pak 3 minerály, 2 náramky a jeden náhrdelník mystery, takže jeden mystery box se tam nachází. Pak tady máme mystery náhrdelník, pak citrín a andělská aura a 3 mystery kuličky, které si opět spolu vybereme. A tak tady. Takže, myslím, že napsat, jakou barvu bych měla vybrat. A zase budeme vybírat 3 teďkonc. Že Markétka píše růžovou, takže vyberu nějakou růžovou, která je prázdná zrovna. Takže to dám na doplnění a nějakou růžovou. To se tuhle růžovou a pak... Jaké knížky jsou z vašeho e-shopu nejoblíbenější? Asi ta krystalová, kterou jsem ukazovala teďkonc před chvílí. Žlutá a zelená. Dobře, takže žlutá. Žlutá. Zelená. Takhle zelená. Takže v té zelené se nachází konkrétní produkt. Takže pak musíme doplnit kuličku. Tam je růženinová maniplacička. V žlutý se nachází. Děkujeme za follow, Ani. Teď jsou samý Aničky dneska. A Berunku, děkujeme za připojení. Se nachází takhle náhrdelník, co si myslím, že je fajn úplně, tyjo, takhle hezký náhrdelník. A v té růžový se nachází ametistová vizičku, kterou jsme taky tady dneska jednou měli, takže super další produkty, moc hezký si myslím. Takže kuličky jdou zase na stranu. Dáme to do pítničku. A nalepíme tam zase místo do samolepku. Pošleš mi něco za free, Barčo, my jsme firma, takže jen za free, když si nabednáš, bohužel poslat nemůžeme, maximálně dostaneš nějaký dáreček k objednávce, pokud si objednáš a zaplatíš, tak dáváme dárečky, ale jinak ti nic zdarma poslat nemůžeme, bohužel. Takhle Mr. Box a ty dva produkty, aby se to nepoškodilo, tak já to dám ještě do obálky a spolu to dáme do té stejné obálky, děkujeme milí za follow. Takže takto. Tam dáme i děkovnou kartičku a dáreček. A dokladek, já zase vezmu takový ten pytel na to. Jo, možná Barča si někdo tady myslí, že to děláme jen tak, ale jsme firma, takže už jsem si dvakrát objednávala a vy jste mi nic nedali. Vždycky Barča dáváme minimálně děkovnou kartičku a pak dárečky jsou nárazový, když zrovna něco máme. Tak samozřejmě i ty dárečky nás něco stojí, na co možná všichni možná zapomínají, že nás stojí něco i ty dárečky, takže vždycky se snažíme, když zrovna něco je, tak aby jsme nějaký dárečky dali, ale samozřejmě nejde dát neustále vždycky dárečky, to bohužel nejde, ale snažíme se teďkon zdát, teďkon třeba máte i slevu a máte i dárečky momentálně dneska, takže to není povinné dávat něco zdarma přece. No bohužel my jsme rádi dávali jakoby furt něco zdarma, ale přece jenom nás to taky něco stojí, takže snažíme se, když to jde, tak dárečky dávat. Takže nás to taky něco stojí, no. A když můžeme, tak rádi dáváme, co teďkon zvidíte třeba dneska. Tak. Máme tady citra, tentokrát beru menší velikost. A tam to dáme, přesně tak, přesně, to znáš, Markétko, víš. Jako oni, my bychom rádi dali dárečky ke všem a klidně i nějaký hodnotnější, ale ono přece jenom, když se vezmete, že vás objednává opravdu hodně lidí a každý mu dává třeba dáreček za několik korun, to už pak taky není jen tak, takže vždycky doporučuji využít nějaký akce. Šup, šup, lajkujte než 20 tisíc, děkujeme za 20 tisíc svíček, budeme rádi. A objednala jsem a nemám jak zaplatit, dala jsem to přes Apple Pay, tak musíš zaplatit přes Apple Pay, Natálko, jestli si dala zaplatit přes Apple Pay, pak tam je možnost převodem kartou anebo dobírkou, takže to, co zvolíš, tak tímhle musíš zaplatit.
Takže jestli si nezaplatí, tak ti bude pak automaticky vygenerovaná zpráva, že není zaplacena, aby zaplacení. Když máš Apple Pay, tak ti to nedá poslat. Tak já šlepím do štítek a vrhneme se na tu největší pinaku, kterou tady mám připravenou. Nic mi nedošlo. Musel ti dojít automaticky vygenerovaný e-mail o tom, že ti přišla objednávka. A jestli ti nezaplatila, tak až po chvilce, ono se to musí autorizovat, tak až po chvilce ti přijde e-mail, že si nezaplatila, takže tak, a pokud si nezaplatila, tak nevím, když dáváš Apple Pay, když nemáš Apple Pay, to je pak složitý. Nemusíte si vybrat vždycky tu možnost, kterou můžete zaplatit, takže když nemáte Apple Pay, tak si prosím nedávajte Apple Pay, to pak tu objednávku nemůžeme odeslat, když nebude zaplacená. Tak, jde na poslední objednávku, která je fakt velká. A nachází se tam hned několik věcí. Oh. A trošku se tady ještě uklidím pod nohama, abych tady neměla bordel. Tak. Nic mi nedošlo. Musel ti dojít na to jako e-mail. Když jsi potvrdila, tak si tam možná zadala špatný e-mail, nebo si objednávku neodeslala. Teďko tady nemám, jak bych se na to podívala, takže to řeší kolegyně, takže to ti nějaký pracovní den, dneska je sobota hlavně, takže ostatní ani nepracují, tak pak pracovní den se ti ještě tak bude kontaktovat, no. Ale musíš tam zadat správný e-mail, na který ti chodí e-maily, aby ti mohl přijít e-mail o potvrzení objednávky, že vůbec k nám dorazil, a pak ti přijde tam, že... Prosím zrušit moji objednávku, Natálko, já nemůžu tady zrušit tvoji objednávku. Musíš napsat e-mail, že chceš zrušit objednávku a číslo objednávky, aby se mohla zrušit. Takhle bohužel přes týmu to vůbec nejde. To musí udělat pak kolegyně v administrativě, aby to zrušila. Já ani nevím číslo objednávky, bohužel. Takže tak. No, budeme se na tu velkou objednávku. První tam jsou kolkaty Ventro XXL, takže... Na ty se vrhneme, ale poprosím, pokud někdo chcete objednat, nebo objednáváte a nemáte možnost Apple Pay, nebo nemáte možnost zaplatit kartou, tak tu možnost nevybírejte, pak zbytečně musíte takhle psát e-maily a rušit ty objednávky, protože vy, když si objednáte, tak máte povinnost tu objednávku zaplatit. Takže když třeba, i když ji nepřevezmete nebo takhle, takže vždycky dávejte, uvažujte s rozumem, jestli si něco objednáte, abyste pak nemuseli zbytečně tu objednávku rušit a předělávat tak starosti vám, taky e-shopu, nejenom nám, ale třeba jakoby dalším e-shopu, takže ty konfety jsou krásné, o, děkujem. No a v téhle objednávce jsou XXL a na to máme speciálně takový velký pytlík, který vypadá takhle, to je fakt gigantický pytlík. A teda naberu XXL. Se aby mě nic nevypadlo. A koukejte, kolik toho všeho je. Jsou tam úplně krásné kousky, třeba tady je křišťál velký, achát, magnezit, apatit. A mě to vždy nevím, co tady stalo. Normálně, ale na tato nám to taky funguje, nám normálně zákazníci kupují přes Apple Pay, takže u nás chyba určitě není. Ale může se stát, že třeba byla chyba signálu u tebe, anebo že si třeba zadala nějaký špatný kód, takže to se stalo samozřejmě, může, nic se neděje a dá se to vyřešit přes e-mail. Už jsem napsala e-mail, super, že pak pracovní den tě bude kolegyně kontaktovat. A už mi došla izolepa, se vždycky dojde izolepa, když streamuju, vždycky. Takže doplním izolepu, abych tady mohla zabalit poslední připravenou objednávku. A bylo to i připraveno na další balení. Takže... Doplním izolepu, jestli mi to půjde otevřít teda. To je vždycky boj s těmi izolepama. Tak. Takže škrtnu si, myslela konfety Ventro XXL. Pak tady máme vonou tečinku citron, nemáte grapefruit. Takže vonou tečinka, upozorňuji ještě na slový kód Valentín, do dnešní půlnoce pouze, pak zase dlouho žádný kód nebude. To máme sedm. A tady máme atlas minerálu, což je strašně fajn pomůcka, pokud třeba nevíte významy nějakých minerálů. Je toho tam fakt spoustu. A jsou to napsané významy minerálu a i
některých projáky jsou znamení. Vy, dobrý. Že takhle. Tak, pak tady máme. Budou ještě dvě mystery kuličky, takže budeme tahat i dvě mystery kuličky. A máme tady dále. Duo náramek Labradorit Opel, takové dva kuličkové náramky. Tak. Tak máme dvakrát jaspis žlutý. To vypadá takto. Ten dám rovnou do pytlíčku. Pak dáme sokolí oko. To je tady. Tak, šup. Pak tam máme apatit a amatis náramek. Sekaný, takže ty jsou takhle. Tady dáme zvlášť. Šup. Pak tady máme malachit. Malachit elkovej, takhle krásnej. Pak tam je Amazony, zase jenom ještě škoda, abych na něco náhodou nezapomněla, protože fakt to je velká benávka. Amazony. Spirit kostička. Takže takhle kostička spiritu. Otáčem na druhou stranu. Tam se nachází. A máme ty stromovaný s aurou, tak to jsou vaše hodně oblíbené ty s aurou, všechny my nadáváme i křišťál s aurou, to je andělská aura a pak růženic s aurou. Pak tady máme tři duholepky, nebo dvě, jo dvě, dvě duholepky kočka Halloween, takže pokud neznáte duholepky, nalepíte na okno, udělám to krásnou duhu, máme o tom video. A novinkou máme i duholepky holot. A to zákaznice zakopá taky rovnou dvakrát. Takže, tak to dva. Tak. Tak to je všechno. Tak to máme lapač slunce. A tak to, já ho ukážu. To vypadá, tam trošku zašmrchnu takhle. Takhle vlastně nám to chytná pak sluníčko dvakrát. Takže to dám do krabičky a přilepím to ještě samolepkou. Chceš udělat swap, Adriánko, my jsme firma, takže bohužel swapy dělat vůbec nemůžeme. Takže tak to do krabice se samolepkou, ať nám to nevypadne. Další jsou dva. A pak tam máme pětkrát talířek. Pětkrát talířek, takže Lence, děkujeme za její objednávku. Až tam jsou mystery kuličky, které si vytáhneme. Dvě mystery kuličky. Takže si můžete napsat barvičku, kterou dáme. A já asi teďka zaberu první já. Asi bych chtěla nějakou růžovou, takže vyslím mi tahleta. A druhou můžete vybrat vy. Takže v téhletý je tygří oko kulička, to je fakt krásná. Modrá bylo první, dobře, takže beru modrou. A modrou třeba tuhle tu. A tam je, zase mini růženín placička. Takže jsou moc hezky dvě mystery kuličky. A dáme zase do pytlíčku. A k tomu přijde mystery samolepka. Takhle. A ještě tam jsou ty talířky, pět kusů talířku, já vám to ukážu, to zatím na stranu, abych se v tom nestratila, takhle. Tak a máme tam dále pět kusů z těch talířků srdíčko, takže to si budeme dlouho asi bát, protože to musí být fakt jako perfektně zabalený. A jakožto je velká objednávka, tak zákaznici dáváme takhle velký jaspis dalmatýn jako dáreček a pak i mystery minerál s očičkama jako dáreček, takže to doufám, že zákazníci potěší. A asi tam dám takhle ještě i trumlovaný růžený jako dáreček. Kde si vážíme
takhle velkých objednávek a snažíme prodávat i větší dárečky, když to jde. A opět za ty dárečky jsme mi zaplatili, takže takhle snažíme se dělat takhle radost, jak bratře říkala, že nedostala od nás dáreček, tak kdyby to byla velká objednávka, tak se snažíme vždycky dávat dáreček a poděkovat i takhle. Ale bohužel se nedá dávat dáreček vždycky. Tak. Tak, zase tady byla samotka dáreček pro radost. A já půjdu nějak vymyslet, jak tohle všechno zabalit dohromady. Asi zase musím nějakou recyklovanou krabici. Tak, já si myslím, že tahleta krabice byla dostatečně velká. Časy ty tenere jsou mega a jsou aj černé. Myslím, že černý nemáme, ale jsou to prostě klasické talířky. Můžete si na ně třeba dát nějaký minerál nebo nějaký šperky skladovat prostě takhle na stole. Víš, že to moc fajn. Tak já pro nějak musím se teď tam naskladám ty talířky. A jak je hlavně pečlivě zabalen. Takže... držte mi palce, ať to nějak vymyslím. Ať se to hlavně... Takže na začátek prostě výplň určitě, aspoň trošku. A je jich pět, takže... Já zkusím vlastně takhle... Chce zabrat každý talířek, no. Nebo ta malá krabice. Takže takhle. Co děláte? Berem objednávky z e-shopu. Takže takhle, v Kiku za 60 korun naše talířky tady stojí kolem asi 20-30 korun, myslím, takže pokud chcete, tak určitě mrkněte. Zkusím takhle zabalit prostě po postupně, no, aby to fakt bylo ještě víc jíždé, to určitě. Tady dáme další talířek. Další talířek takto. A už je poslední talířek. Nějakou dostatečnou výplň, která by byla dostačující na tyhle talířky. Je to docela boj. Tak, tady další talířek. Tady to se prostě nesmí pocit, tam si to fakt dobře zabalit. Ještě takhle, no. Tak na to ale ještě musím zabalit i tamten. Ajajaj. To je na dlouho tohle. A dáme to normálně zvládnem. Poslední. Až to zavřu. Na to chci větší krabici. Ajajajajaj. Větší krabice. Jak to dáme? Počkejte. Ty
mě napadlo dát ty rodiny pořádně, přesně. Já to asi možná dneska dám takhle ještě do jedné krabice, jestli to vejde. Aby to fakt prostě bylo, já se po to fakt bojím. Aby to fakt bylo pečlivě. Co to zase nevejde? Ach, jo! Co teď? Teď s tím. Teď jsem to taky nevejde. Tak já to asi rozdělím, protože to bude navíc věcí. Aby to prostě přišlo pořádku, no. Takže je to boj. Každopádně i tady to je zákulisí a musím se s tím pořádat. Já jsem to teda zavala do takhle obalu od tohoto, aby to prostě bylo fakt pořádně řádně zabalený, prostě nebudeme riskovat, že se to po cestě rozbije. A tady mám ještě jeden talířek a ten se tam zase nevejde. Takže musím tady vzít nějakou větší krabici. Nějaká větší krabice. Protože mi stejně nevím nějakou větší, ale... Co s tím teď? Dejte mi chvíličko, tady jde nějakou... krabici, která je vhodná na toto zabalení. A možná tahle. Možná to... Ale není větší asi. Nebo je hlubší. Tak. Jo, super. Jo, pecka. To tak jsem dám do tady tím. A pak právě takovýhle krabice se hodí, když jsou nějak... abnormálně velký objednávky se to použije na to. Tak, teď dám na to ten další talířek. A naskládáme tam ty další věci a myslím, že by to mělo být v pohodě. Takže super, to mám radost. Jsem to tak vymyslela hezky. To je pěkná skláčka, to mi povědí marketko. Takže... konfety... dáček, náramek a všechny věci. Takhle. Na to dám ještě další výplň. Ale to tak prostě... ještě to vlastně atlas. Tak. A tady bude zase kartička. A dáreček. Pak doklad, koukneme se na všechno. Jo. Všechno je očkodit, že mělo být všechno. A na to ještě raději dám takto prostě... karton, který se tam nevejde, nebo to snad má... Jo, takto se vejde, dobrý. Karton, protože fakt nechci, aby to přišlo rozbitý. Takže takhle ještě na to hodím takhle karton, který tady ještě zkrátím. Občas to chce hodně úsilí, aby to prostě přišlo v pořádku, ale... co bychom proto neudělali, prostě nemůže to přijít rozbitý. A fakt je tohle křehký. To přijít v pořádku. Tak. Teď už snad, jo. Takže takhle dám karton na to, aby to fakt prostě bylo úplně... to je zabezpečím, tady nějak zandám ty pásky. Máme snad hotovo. Bylo to náročný. Máš 20 000, děkujeme. Ach jo, co je zase tohle? Teď nám zůstala ta facička. Tak, teď. Karton. Tak a... tady máme super práce, děkuji. Tady máme takhle pečlivě zabaleno, bylo to teda náročný, ale musí to být prostě fakt plně. Já to ještě nájdu asi 300 matky křehké. Napíšu tam, ale muselo to být, no.
Děkujeme, Nelly, za sledování. Tak. No a ten tam i, že to je ekologicky zabalená krabice. A to zákaznice věděla. Moc si děkujeme, napsala nám i krásnou objednávku, takže vám se moc děkujeme. Tak nás to potěšilo. A tom, že budeme radost. Křehké sem, křehké sem. A takhle máme finálně zabaleno. Juhu! Tak, že to bylo tohle, už dáme jenom štítek. Pokud máte nějaké otázky, tak se klidně ptejte a je to poslední objednávka z tohoto streamu. Tak. Krása! Tak, a máte nějaké dotázky? Hurá! Super, ještě teda připomenu na posledy kód. Ventin 10, jestli žádné otázky nejsou, tak vám moc děkuju, že jste, že jste přišli. A zas někdy u dalšího streamu se na vás budu těšit. Určitě nezapomeňte dát follow, ať vám neuteče, vy jste se nějak neklonili, ať vám neuteče žádná. Děkuju za srdíčka. Ať vám neuteče další stream, další videa. A já se na vás budu těšit u dalšího videa nebo dalšího streamu. Ať se začít se super, moc děkujeme. A mějte se krásně, děkuji, že tady se mnou byli hodinu a půl. A jdu pokračovat v práci a mějte se skvěle. A pa, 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 děkuju.